Házená v Žirovnici slaví úspěchy. Teprve 7 let starý klub založený trenérem Janem Dvořákem z Jindřichova Hradce už v současné době čítá 63 registrovaných hráček ve 4 věkových kategoriích. A zájem o dívčí házenou stále roste. Mě to začalo bavit prostě už od dětství a hlavně jsem chtěla být dobrá třeba jako můj brácha nebo prostě, je to takový zajímavý sport. Já jsem vlastně na základní škole, jsem hrála školní házenou a tak mě všichni přimlouvali, ať jdu na házenou, tak jsem to zkusila a zalíbilo se mi to. Tentokrát se starší žačky sešly na dalším turnaji z řady přípravy na mistrovské zápasy. V neděli 20. března změřila své síly v žirovnické Sokolovně regionální házenkářská centra z celé republiky. Naše RHC Vysočina tady má 2 týmy. 2 týmy tady má regionální házenkářské centrum oddílu z Plzně. Jeden tým tady má družstvo z Jindřichova Hradce a jeden tým z Ústeckého kraje při oddíle DHK Baník Most. Takže 6 týmů, hraje každý s každým, takže si myslím, že na každého čeká 5 kvalitních zápasů, protože ty týmy jsou poměrně vyrovnaný, takže i ty výsledky, ty zápasy nejsou nějaký podstatě výsledkový propadáky. Skóre jednotlivých zápasů bylo opravdu vyrovnané. Holky bojovaly do poslední chvíle a navzájem si zadarmo nenechávaly ani bod. První polovina byla úplně super, to jsme hráli fakt dobře, ale ta druhá, tam už jsme, jak nás začali dohánit, tak jsme začali vlastně zmatkovat, nevycházely nám nějaké nahrávky, góly jsme nedávali, takže nás dohnali a už to nešlo. Zápas Vysočiny dvojky z Plzní sice skončil plichtou, ale nikomu to příliš nevadilo. Hlavní bylo získat zkušenosti a pořádně si zahrát. Já si myslím, že na to, že vlastně s holkama se moc neznáme a v životě jsme spolu nehráli, tak nám to celkem dost vychází a že i kolektivně dokážeme hrát. Je to vlastně potenciální družstvo, který by mělo reprezentovat náš kraj Vysočina na příští letní dětské olympiádě, která by měla být v červnu roce 2017 v Jihomoravském kraji v Brně. Sladkou odměnu si po skončení turnaje odnesly všechny mladé sportovkyně. Starší žačky týmu Vysočina 1 získaly navíc i tu pomyslnou zlatou medaili, protože nestratily ani bod a všechny soupeřky nekompromisně porazily. Holky ze Žirovnice předvedly skvělou formu i o následujícím víkendu, kdy v tradičním mezinárodním turnaji Handball Cupu v Praze postoupili do čtvrtfinále a remizovali s pozdějším vítězem celého turnaje. Dechovka je v Žirovnici jako doma. Její milovníci mají šanci si ji poslechnout a zatančit si při večerech s názvem Dechovka 21. století. Bylo tomu tak i 25. března, kdy se v Sokolovně setkali kapely zvučných jmen Budvarka a Gloria. Zatímco Jihočechy v tomto sále již hostili, Moraváci zde měli svou premiéru. Dechová hudba Gloria vznikla v roce 1994 v Kyjově. Jejím kapelníkem je trumpetista a skladatel Zdeněk Gurský. Muzikanty máme vlastně pozbírané tak po celé republice, nejen české, ale i slovenské, takže máme to tak rozpětí 300 kilometrů. Muzikantů je 13, dneska máme 3 zpěváky, ale v celkově máme 5 zpěváků, ale oni se střídají podle toho, jak kdo může, protože většinou jsou to profesionální muzikanti a zpěváci a mají závazky v divadle, ve filharmonii takže vlastně kdo může, tak jde rád. Gloria se věnuje nejen dechovému žánru, ale také moderní a vážné hudbě. Převážně vystupuje v zahraničí. Muzikanti jsou proslulí zejména svými špičkovými výkony na solové nástroje. Českobudějovická Budvarka má za sebou 75letou tradici. Čerpá hlavně z tvorby jihočeských autorů Domína, Drobílka, Doško, Boříška Ladislava Kubeše staršího a Pavla Havlíka. Budvarka je ryze amatérská kapela a je nás 12 a 4 zpěváci. Jak často se mění osazenstvo? No, celkem ani moc ne, protože jsou tady členové pomalu od vzniku. Je tady jeden člen Vašek Bláha, který je tady x let. Ten je nejstarší člen. Obě kapely hosty večera dobře bavili a ti se mohou těšit na další dechovky.
A potom máme ještě další 3 termíny v roce, kdy přivítáme 10. června Vracoviáky, Waldaufinku a školky, 16. září Keramičku a malou muziku Nauše Pepíka a 9.12. Strahovanku a Vysočanku. Místní hotel Artaban, který nám zajišťuje pohoštění, jak pro muzikanty, tak pro účastníky a všichni jsou hrozně spokojení, takže tímto děkuji a děkuji i všem příznivcům a jsem ráda, že tady můžeme každoročně přivítat v hojném počtu. Když dáváme dohromady program, tak se snažíme ty kapely střídat, aby to právě bylo pestrý a každoročně třeba děláme i pauzu s kapelama, že když tady jedna je, tak příště třeba nejdřív za 3 roky. Já se snažím vždycky, že třeba ten večer hraje česká kapela a moravská. To si myslím, že je nejlepší kombinace vůbec, protože na ty moravský přece jenom ty jsou takový živější a zase na tu českou, která právě není až tak si zase můžou tanečníci odpočinout trochu, takže jsou i spokojení takhle s touhle volbou. Další dechovkový večer je v Žirovnické Sokolovně připravený na červen. Žirovnický zámek a Špíchar se o velikonoční neděli opět představili návštěvníkům ve slavnostním. Zamířili sem všichni, kteří si chtěli užít příjemnou atmosféru, oživenou jarními květinovými aranžmá, velikonočními dekoracemi a kulturním programem. Velikonoce na zámku tradičně chystá Městský odbor kultury. My jsme zámecký areál, zámek a Špíchar připravovali tak zhruba 14 dní. Máme tady zaměstnance, kteří jsou velice kreativní. Jak naše uklízečka, tak údržbář se věnují právě této činnosti, abychom nějakým způsobem naaranžovali ty věci, které tady máme za x let nastřádaných, týkajících se právě Velikonoc a velikonoční výzdoby. Zároveň jsme získali ze základní umělecké školy z Humpolce spousta dekorativní krásné výzdoby týkající se jara a jarních svátků, takže určitě ta výzdoba je taková pestrá, plná a mnohem zajímavější než v minulých letech. Vy jste přizpůsobili tomu vlastně i ten sortiment těch prodejců, koho všeho jste pozvali a co si tady návštěvníci mohou i koupit? Každoročně právě při této akci máme i jarmark. Jsou tady různé typy stánků, můžou si tady koupit různé perníčky, kraslice, pomlásky, nějaké ty krajky, dečky, různé občerstvení, které tady je tady opravdu jako toho hodně. Každý si vybere. Hned u vchodu do zámku si mohli návštěvníci také zkusit jednu z výtvarných technik a pořídit si tak vlastnoručně vyrobený velikonoční suvenýr. Tahle technika se jmenuje enkaustika a je to vášeň. To je asi všechno. Maluje se žehličkou a voskovkami a vytváří se tak krásné věci, že pořád na tom pracuju. Co se tím dá ozdobit? Jenom ten papír, který jsme teďko viděli? Já tím zdobím papír, ale už mě spousta lidí kontaktuje a komunikuje, že se dá tričko a hedvábí a další věci, ale já mám tak málo času, že jsem to bohužel ještě nestihla. Takže dalo by se. Jaké tady ještě máte jiné výrobky? Jezdím s Aničkou a ta má šperky a maminka jí dělá takové krásné látkové slepičky a zajíčky, takže nás to baví. No a co lidé nakupují velikonoční dekorace? Určitě nakupují, ale hodně se zajímají. To je dobře. Tvoří a to je taky dobře. V interiéru zámku bylo možné obdivovat také umění výroby vinutých perlí. Pod rukama výtvarnice vznikala zvířátka i dekorativní korále, které jsou pak součástí zajímavých šperků. Nechyběly ani dobroty a dekorace od Žirovnického svazu žen. Dámy z místního svazu žen jsou úplně úžasný, protože ty s náma spolupracují pokaždé. Každou akci, to znamená Vánoce na zámku, Velikonoce na zámku, hrozně nám pomáhají, protože dělají taky výzdobu, mimo výzdobu dělají ještě i perníčky. Paní Plíhalová s jejím receptem, to je úplně bomba, takže to si těm taky strašně děkujeme samozřejmě a jsme moc rádi, že nám přitom takhle pomáhají. Kdo zamířil do Špícharu, pobavil se vtipně instalovanými rozměrnými dekoracemi zajíců, slepic, oveček a kraslic. Výzdoba oživila stálou expozici historické zemědělské techniky a nářadí a selského života. Děti se dobře bavily při pohádce o včelích medvídcích v podání divadla Krapet.
Dospělí mohli později ve Velkém zámeckém sále zažít koncert legendární folkové kapely Nezmaři. Zábavy bylo o velikonoční neděli v Žirovnici opravdu spoustu. Pod zámkem zvali k návštěvě pouťové atrakce a dobroty. V Žirovnici je pokaždý pouť na pouťovém parkovišti a je to vždycky právě na Velikonoce. Takže my využíváme toho, že vlastně do Žirovnice přijede plno návštěv a je tady spousta lidí, takže se nám to krásně propojuje a vlastně lidi proudí od poutě, z pouťového parkoviště přicházejí sem na zámek a navštěvují naši expozici, takže je to vždycky i hojně navštěvovaná akce, takže jsme za to moc rádi. Myslím si, že počasí to je dneska úplně nejkrásnější, včera pršelo, takže máme hrozný štěstí a doufám, že to bude stejně i letos na jednorožce. Tímto bych chtěla pozvat všechny na slavnosti Žirovnického jednorožce. To bude letos i právě kvůli počasí jsme to posunuli letos o týden. To znamená, že to bude 28. května v 10 hodin zahájení na zámku, takže doufám, že tady se setkáme taky s plno návštěvníky.